Tak, dobrý den, ahoj. Představený jsem už byl a na začátek té přednášky bych se vás chtěl zeptat. Je tady někdo, kdo neví, co je to straight edge? Takže nějací lidé tady jsou. A jsou tady někteří lidé, kteří jsou straight edge? Taky pár. Dobře. Takže já, když dovolíte, tak nejdřív vám představím svoji cestu k vegetariánství a svoji cestu ke straight edge a potom teprve ty, kteří nevědí, trošku uvedu do toho, co je to straight edge a o jakou se jedná ideologii. Takže já jsem do svých 13 let klasicky jedl maso, žil jsem v rodině na vesnici, kde polovina mých příbuzných pracovala v zemědělském družstvu a chovali jsme 2 až 3 prasata ročně. Takže já jsem vlastně od svých úplně dětských let fungoval takovým způsobem, jakože pomoc při vykrvování prasát po zabíjačce. Běžně jsem viděl prasat ve vepřínech, viděl jsem velkochovy. A v mých 13 letech jsem se dostal nějakým způsobem k punkové muzice a k prvním punkovým fanzinům, kde jsem po velice krátké době narazil na takovou krátkou stať od Jella Biafry, zpěváka ze skupiny Dead Kennedys, která se jmenovala Jateční mantra, která popisoval vlastně příběh poraženého zvířete a toho masa, jakým způsobem vlastně došlo k tomu usmrcení. A já jsem v té době začal nějakým způsobem přemýšlet o vegetariánství a přišel jsem k rodičům a řekl jsem jim, že budu vegetarián. A oni mi řekli, ty jsi zbláznil, ty s tím, jak máš rád maso, tak vydržíš maximálně týden a být vegetarián, a to mě strašně podpořilo, protože jsem v té době byl samozřejmě rebel, s tím punkem se to nějak spojovalo a já jsem se tak kousnul, že opravdu ten vegetarián budu. A po tom týdnu rodičům došla trpělivost a řekli teda, že vegetarián být nesmím, a nebo jestli teda budu vegetarián, tak si budu muset začít sám vařit. Takže mě nezbylo nic jiného, než si v těch 13 letech začít sám vařit. A díky tomu možná jako jsem se začal věnovat tomu jídlu a tomu složení toho jídla, protože zrovna v té době jsem jako aktivní sportovec, v té době karatista, judista, začal docházet i do posilovny, kde mě oslovili, jestli by nechtěl dělat kulturistiku závodně, a já jsem se na to nechal ukecat z toho důvodu, že když jsem dělal kulturistiku závodně, měl jsem posilovnu zadarmo. Trenéři mi samozřejmě řekli, že vegetarián nesmím být taky v žádném případě. Takže já jsem se kousnul a začal jsem si zjišťovat informace o tom, že byli nějací kulturisti v minulosti, kteří byli vegetariáni, a začal jsem si tu stravu připravovat sám. V té době jsem teda ještě jedl docela velké množství mléčných výrobků a bral jsem nějaké proteiny z vaječných bílků a podobně. A už v té době jsem se setkal s tím, že existují nějací vegani. Tehdy jsem ještě nevěděl, co je to straight edge, ale začal jsem se pohybovat v punkové subkultuře, začal jsem jezdit na koncerty, to bylo nějakých 14 let a když jsem se setkal poprvé s vegany, tak jsem říkal, že jsou strašní jako extrémisti a že vůbec nechápu, jak někdo může být vegan, že je to zbytečné, že prostě tím pitím toho mléka a jezením toho těch vajíček, jako ty zvířata stejně nezabijíme, takže je to vlastně jedno. A asi po 2 letech, těch 15, co už jsem jako závodil v té kulturistice, tak jsem si dělal těch svých 8 nebo 10 vajec na snídani. A aniž bych na tím nějak přemýšlel, tak nebyly to etické důvody tehdy, co mě přivedlo k tomu veganství, ale prostě se mi to nějak zhnusilo. Najednou jsem si říkal, že jako asi zkusím být ten vegan. A až posléze potom přišli k tomu ty jako důvody, že jsem se začal dozvídat, proč. A dneska teda pro mě je pití mléka a konzumování mléčných výrobků větší zlo než jezení masa. Těm, kteří to nechápou, tak to vysvětlím jednoduše. Dobytek, který je chovaný na maso, žije většinou na pastvě, volně ustájený, chodí do stáje maximálně na noc a prožívá poměrně slušný život. Když to dobytek ve velkokapacitních kravínech chovaný na mléko, tak žije takovým způsobem, že se nemá kam pohnout, nedostává zelenou pastvu. Telata jsou oddělovány od těch matek prostě ve velice krátké době.
Takže dneska pro mě je menší zlo toho hovězí maso než to mléko. No, každopádně k tomu jsem ale došel stejně později. A v těch svých 15-16 letech jsem už byl vlastně vegan a dělal jsem tu kulturistiku. A, takže jsem se začal zajímat i o tu výživu, ale pořád ještě jako tam nebyla ta myšlenka straight edge a nespojoval jsem si to s nějakou ideologií, ale v té době jsem začal být aktivní v tom smyslu, že jsem začal vydávat takový časopis o punkové hudbě a o vegetariánství a začal jsem na Xeroxu vyrábět takové samizdatové tiskoviny, kde jsem šířil nějak ty svoje myšlenky a dělal jsem rozhovory s kapelama a psal jsem vám o tom vegetariánství. A v té době jsem se pohyboval v komunitě lidí, kteří docela brali drogy a pili alkohol docela velké množství. A já, protože jsem v podstatě skoro všechny peníze, které jsem investoval do tvorby tady toho časopisu, tak jsem neměl moc peněz na to, abych si s nima dával to pivo v hospodě a tam ti místní jako alkopunks mě začali označovat jako straight edge a začali mi tak nadávat. A takže teď už asi ti, co nevědí, tak tušíte, že straight edge je o nějaké abstinenci a o nebraní drog. A já jsem v té době měl za sebou asi 2 nebo 3 zkušenosti jako s nějakým vypitím většího množství alkoholu a věděl jsem, že mi to moc nesedí, protože výkony v tělocvičně na druhý den byly nižší a to pro mě byla dost smědodatná věc na to, abych pochopil, že to pro mě není to dobré, protože mám rád to, když můžu pracovat s tím svým tělem a mám ho pod kontrolou. Takže jsem nějakým způsobem ten alkohol už tak vědomě začal vytlačovat. No a když ti moji kamarádi, kteří tehdy jako brali LSD a někteří i pervitin a podobně, mi začali nadávat, že jsem straight edge, tak jsem to teda přijal, začal jsem o sobě říkat, že jsem straight edge a ještě jsem sám pořádně nevěděl, co to je. Ale po krátké době jsem se setkal s lidmi, jako byl Filip Fuchs, a potkal jsem lidi, kteří se hlásili ke straight edge, narazil jsem na kapelu Heartline, která působila v Bohumíně a hrála v 90. letech a hlásili se k tomu hnutí straight edge. A začal jsem si kreslit to X-ko na ruku a začal jsem se jako k tomu hnutí hlásit tak nějak víc do hloubky. V té době ale to bylo ještě tak, že byly nějaké takové jako experimenty, že mě někdo zlomil na nějaké 1-2 piva anebo na nějakou marihuanu, takže jsem za svůj život měl asi 5 nebo 6 takových jako lehkých zkušeností, ale moji kamarádi, kteří jako jsou velcí konzumenti alkoholu, tak mě doteďka říkají, že jsem v životě nebyl pořádně opilý, že jsem byl v náladě. Ale mi i to stačilo na to, abych pochopil, že to pro mě ta správná cesta není. A další věc byla to, že opravdu v té době jsem to řešil takovým způsobem, že každá koruna, která byla navíc, tak šla prostě do letáku, které jsem dělal, a do těch časopisů začal jsem pořád demonstrace proti cirkusům, které se tam dost často konaly a začal jsem to nějakým způsobem spojovat. A v té době jsem se už dozvěděl o tom, jako, co to straight edge je. A teď se k tomu dostaneme, že straight edge je vlastně hnutí, které vzniklo z punkové hardkorové subkultury a jeho cílem je v podstatě čistá mysl a odmítnutí konzumace jakýchkoliv drog. První skupina, která vlastně tady s tímto přišla, byla skupina Teen Idles, ze které se potom vytvořila skupina Minor Threat, jejím přejmenováním. Jejich zpěvák Jean McKay, pozdější frontman skupiny Fugazi, napsal text Straight Edge, ve kterém v podstatě odmítnul konzumaci alkoholu a promiskuitu. Takže Straight Edge není jenom o, nebo v té době nebylo jenom o omezování alkoholu a přijímání nějakých návykových látek, ale i odmítnutí promiskuity. A myslím si, že to k tomu v podstatě patří dodnes. A i když u spousty lidí, kteří se označují jako straight edge, to není běžné, ale já osobně si myslím, že nějaká věrnost ve vztazích je jedním ze základních atributů toho hnutí straight edge. A každopádně v té době to ještě nebylo hnutí, to hnutí se to potom vytvořilo později a sám Jean McKay se k tomu stavil tak, že jeho úmyslem, když vytvářel tady tento text, nebylo vytvoření nějakého hnutí,
a ničeho ortodoxního. On sám asi nikdy ani úplně takový jakoby pravovědný straight edge nebyl a myslím si, že neodmítal nějaké menší množství alkoholu a tak podobně, jak jsem to pochopil. Ale ty následující kapely tu písničku vzali opravdu doslova a začali propagovat opravdu striktní odmítání alkoholu. V té době ale ještě straight edge nebylo spojené s vegetariánstvím a veganstvím. Potom v 80. letech začaly vznikat kapely jako Youth of Today anebo Shelter, které už byly opravdu jako zaměřené vegansky a začaly propagovat veganství ve straight edge. A v 90. letech už téměř nebylo straight edge kapel, které by nebyly zároveň veganské nebo vegetariánské. Takže tady toto byla jako moje cesta ke straight edge a k té ideologii. A co bych chtěl jako určitě zdůraznit, takže kořeny toho straight edge hnutí jsou opravdu v nezávislé punkové scéně, v subkultuře, která neměla nikdy nic společného s rasismem a s neonacismem. A to říkám proto, že v současné době se vydala spousta skupin různě neonacistických a fašistických, které se hlásí ke straight edge a tady tu myšlenku zneužívají. Ale v původních myšlenkách straight edge teda byla opravdu rovnost, vychází to z punkového hnutí a z anarchistické subkultury. Takže reálné straight edge opravdu nemá nic společného s neonacismem. Postupem času také vzniklo několik straight edge skupin, které se hlásily k ortodoxnímu křesťanství, ale já osobně se na to dívám takovým způsobem, že pro straight edge není vhodná jakákoli ideologie, která člověka omezuje. A já v té ideologii vidím jakoby dotažení punku k dokonalosti. Pro mě totiž punk jako takový byl vždycky touhou po svobodě a po odmítání toho, co se mi nelíbí na společnosti. A proto jsem nikdy neodděloval svoji příslušnost k tomu punkovému hnutí a ke straight edge. A vždycky jsem to straight edge bral jako takové extrémní vyjádření těch svých punkových názorů. Tím, že jsem chtěl jako rebelovat proti tomu, co se mi ve společnosti nelíbilo. A ve společnosti se mi nelíbilo třeba to, že ta generace těch starších, když jsem měl těch 18, tak vysedávala po hospodách a kouřila. A to odmítnutí veškerých návykových látek mi přišlo jako opravdu taková dobrá rebelie. A hlavně mě to udržovalo čistou hlavu na to, abych si mohl na všechny věci utvářet svoje názory bez ovlivnění jakoukoliv látkou a jakoukoliv ideologií. A ono tak zní možná zvláštně, protože teď jsem nedávno řekl, že straight edge je také ideologie. A myslím si, že lidi, kteří se ke straight edge dostanou tak, že je to pro ně ideologie, které se za každou cenu snaží držet, tak u toho dlouho nevydrží, ale u mě to bylo opravdu tak, že jsem byl jako bytostně straight edge ještě předtím, než jsem zjistil, co to je. A ty názory jsem prostě přijal takovým způsobem, že vím, že tu je cesta na celý život, a neberu to jako nějaké omezení. Kdežto ty kapely, které se ve straight edge začaly hlásit prostě ke křesťanství a postupně třeba k islámu, tak se nechávají svazovat nějakou doktrínou a vstávají se svobodné uvažování. Třeba kapela Shelter, kterou založil Ray Capo, vlastně bývalý frontman skupiny Youth of Today, což byla jedna z takových prvních veganských straight edge kapel, tak se začala hlásit Hare Krishna. A Hare Krishna je hnutí, které sice je vegetariánské a abstinenční, ale v reálu svým stoupencům zakazuje číst třeba jakoukoliv jinou literaturu, než je literatura Hare Krishna. A hodně podobně to vypadá i u muslimů a u ortodoxních křesťanů. A já osobně si myslím, že to hnutí straight edge by mi bylo takové nějaké vnitřní svobodě a o tom nenechat si nic zakazovat a všechno si vyhodnotit prostě vlastní hlavou. Takže to je můj postoj ke straight edge a k té minulosti. A ještě bych chtěl něco říct k tomu, jakým způsobem se vlastně tady utvářela v České republice ta straight edge komunita. A byla tady spousta kapel, které se hlásily ke straight edge, dokonce tady byly skupiny, které se hlásily k hardline. A já sám jsem se vlastně ve svých nějakých 17 letech seznámil
s kamarádem Davidem Šrotem, který v té době hrál ve skupině Shape of Shea a spolu jsme potom založili skupinu X Direct X, ve které jsme vlastně se snažili šířit opravdu ty myšlenky straight edge a byli jsme asi první úplně vegan straight edge skupina na Moravě. A bohužel z té skupiny, kde nás bylo pět a všichni jsme byli vegani a straight edge, tak už jsem jediný vegan a jediný straight edge momentálně. Takže to je to, jak jsem zmiňoval, že pro někoho je to ideologie a stává se nějakým kvůli tomu, aby se dostal do nějakých škatulek, tak si myslím, že není jako správná cesta. Každopádně ti lidé nezanevřeli úplně na to hnutí a dodnes se s nimi bavím a na tu dobu vzpomínají dobře. A každopádně si myslím, že pokud zvažujete o tom stát se straight edge, tak přemýšlejte tak, jestli je to opravdu to, co vás naplňuje a jestli to cítíte uvnitř a nesnažte se dostat do nějakých škatulek. A když jsme tady u toho, tak malinko odbočím. Mezi ortodoxními straight edge dochází k odmítání veškerých návykových látek, včetně kofeinu, takže opravdu militantní ortodoxní straight edge odmítají kávu. Když jsem narazil na ty náboženské skupiny, tak opravdu velký problém v současné straight edge scéně je to prorůstání toho neonacismu do té subkultury. A dokonce i v České republice máme několik kapel. Jedna z takových, jako, o kterých nejvíc slyšet, je kapela Blue Eyed Devils, která se hlásí ke straight edge a zároveň k neonacismu. Ale jak jsem se o to začal zajímat, tak jsem zjistil, že tito lidé vlastně ve skutečnosti nejsou ortodoxní straight edge, ale ve skutečnosti třeba pijí pivo a pijí alkohol, ale tvrdí, že jsou straight edge, protože odmítají tvrdé drogy a podobně. A já osobně si myslím, že pro všechny slušné straight edge strašně důležité je toho se distancovat. A myslím si, že straight edge je o rovnosti mezi lidmi a mezi zvířaty, a mezi rovnosti mezi lidmi a toleranci ke všemu živému. Omlouvám se. A ti neonacisté neustále se snaží infiltrovat do našeho hnutí a snaží se stotožňovat s hnutím Hardline. A Hardline je taková odnož straight edge, která je i uvnitř té komunity docela zatracovaná, protože je označovaná za extrémní. A já bych vám k tomu řekl jenom něco málo. Víte tady někdo z vás, co je to Hardline straight edge? Tak a našlo se tady pár jedinců. Takže pro spoustu lidí je hardline skupina militantů, kteří jsou ochotní sahat i opravdu brutálnímu násilí ve jméně propagace potlačování toho alkoholismu, konzumace drog a podobně. V reálu v podstatě první hardline straight edge kapelu byla skupina Veganreich, která vydala takový manifest toho, co je to hardline. A tato skupina se ve svém manifestu důrazně distancovala od jakýchkoliv projevů rasismu a jeden z těch bodů toho manifestu je, že všechny životy na planetě jsou si rovny a zaslouží si právo na svobodný život. A je to tam uvedené tak, že všichni lidé od nenarozených dětí až po černochy, bělochy, jsou tam vyjmenované rasy, ženy i muže. Takže myšlenka ideologie Hardline není postavená na tom, že by útočila na jakoukoliv rasu nebo skupinu společnosti. A na druhou stranu, já sám se nestotožňuji s tím, co někteří členové tady toho hnutí dělali, nicméně dokážu pochopit ty impulzy, které je vedly k tomu založení tohoto hnutí, protože ty skupiny působily v místech, kde byla opravdu velká problematika narkomanie a pouličních gangů, kteří terorizovali v podstatě obyvatelstvo a docházelo tam k napadání dealerů a tady válce mezi těmito gangy, takže tam to násilí v podstatě bylo na místě. A na druhou stranu mezi vyznavači Hardline
se našlo velké množství lidí, kteří se zapojili do ALF akci a věnovali se přímému osvobozování zvířat. A tady toto jsou věci, které sice nejsou všeobecně přijímány, ale já musím říct, že tady za těmito lidmi stojím, i když sám bych ty věci nedělal, ale myslím, že každý zachráněný život stojí za to a jsem ochotný se těchto lidí zastávat. Takže tolik je můj postoj k Hardline. A teď bych přešel k další věci, co se týká straight edge a abstinence. A to je k tomu, že to abstinenční hnutí, které odmítá drogy a alkohol, tady není od těch 80. let a od vzniku toho moderního straight edge, ale v evropských zemích se vlastně první abstinenční hnutí začalo formovat už někdy v 80. letech 19. století. A první organizací abstinentů, která vznikla v bývalém Československu, nebo která vznikla v našich zemích, tak byla skupina, která vznikla tady v Brně. Jednalo se o spolek abstinentů, který založil Josef Hybeš. Bylo to v roce 1900, takže ještě za Rakouska-Uherska. A Josef Hybeš byl sociálně demokratický poslanec v Říšské radě. A tady toto hnutí abstinentů, nebo spolek abstinentů v Brně, měl za cíl šířit abstinenci mezi dělnictvem, protože mezi dělníky v továrnách byl opravdu velký problém s alkoholismem. A to hnutí mělo opravdu tak velký ohlas, že během 7 let došlo k jeho rozšíření na téměř celou Moravu a začaly vznikat abstinenční spolky v Ostravě, v Přerově, v Opavě, v Rožnově pod Hradoštěm, ve spoustě dalších měst. A ten dosah toho hnutí byl takový, že dokonce začaly vznikat bezalkoholové hostince. Tady v Brně konkrétně byly v roce 1907 dvě hospody, kde se netočil alkohol v roce 1907. Potom v roce 1907 byl v Přerově, v mém rodném městě, ustanovený spolek proti alkoholismu na Moravě. A tento spolek vznikl z toho důvodu, že ten spolek abstinentů, který vznikal v Brně, byl pro mnoho lidí nepřijatelný a příliš radikální, protože jeho členové se zavazovali k úplné abstinenci, když toto nově vzniklé hnutí nebylo už tak navázané na tu dělnickou subkulturu a nezavazovalo svoje členy k přísné abstinenci, nebo k úplně striktní a přísné abstinenci, a dovolilo jim občasné pití. Dokonce tam měli nějakou směrnici, že mohli snad vypít 2 piva týdně. Takže zavazovalo pouze k nějaké střídmosti. A tady po tomto roce, v roce 1913, vznikl i Zemský svaz pro abstinenci, což bylo hnutí, kde už se zapojilo celé v podstatě tehdejší Československo a už se začalo šířit tady toto hnutí i do českých zemí a na Slovensko a mělo poměrně aktivní činnost po celou dobu první republiky a k výraznému útlumu tohoto hnutí došlo potom za protektorátu Čechy a Morava, ale i v té době ještě přežívaly tyto abstinenční spolky a vyvíjely nějakou činnost. Bohužel po roce 1948, po únoru 1948 a nástupu komunistické strany k moci, tak během roku 1949 byly zbytky toho abstinenčního hnutí začleněny do Československého červeného kříže. A zvláště to dělnické abstinenční hnutí bylo zlikvidováno tak jako veškeré svobodné odbory, které nepodléhaly vůli komunistické strany, protože dělníci, kteří by byli organizovaní a neby byli v komunistické straně, byli pro ten režim velice nepohodlní. Takže tolik asi k té historii toho abstinenčního hnutí. A teď bych přešel k takové věci, která tady bude asi pro vás nejzajímavější.
to je vztah právě veganství a straight edge. Jak už jsem říkal, tak ne každý straight edge je vegan, ale pokud chceme být opravdu ortodoxní, tak každý vegan musí být straight edge. A možná to vám teďka bude znít takové jakože trošku příliš radikální tvrzení, ale zeptám se vás takovým způsobem. Myslíte si, že člověk, který používá testovanou kosmetiku, se může označovat za vegana? Kdo si myslí, že člověk, který používá testovanou kosmetiku, se může považovat za vegana? Jo. Jasně. Tak dobře, takže myslíte si, že člověk, který používá testovanou kosmetiku, je vegan? Dobře, takže a ty názory se na to můžou lišit, jsou tady asi dva lidi, kteří si myslí, že se může považovat. A já osobně si myslím, že člověk, který pije alkohol, tak se může považovat za vegana. Ale člověk, který platí firmám, jako je Philip Morris, které mají největší laboratoře na testování účinku tabáku na zvířatech, prostě vegan být nemůže. Alkohol jako takový tady byl po staletí, tabák taky, ale alkohol dneska můžete si vypálit sami a ten váš alkohol nemusel nikdo testovat. Alkohol se na zvířatech testuje, ale tabák testují, nebo tabákové výrobky testují na zvířatech hlavně firmy, které cigarety prodávají. A tudíž, když platíte za cigarety, tak děláte to samé, když platíte za testovanou kosmetiku. Takže jsem si tady vypsal jenom pár čísel, co se týká testování na zvířatech. Co se týká toho alkoholu, tak tam těch testů není až tak moc, ale mezi lety 1990 až 2000 jsem našel, že proběhlo přes 70 studií na zvířatech věnujících se vlivu alkoholu. A při těch studiích byly používány myši, krysy, psi a opice. A tyto studie zahrnovaly od 15 do 150 subjektů těch zvířat. A největší počet těchto studií proběhl v Spojených státech amerických, v Itálii, Norsku a Švédsku. To má severské země a Spojené státy americké. Tam se nejvíc testovaly účinky alkoholu na zvířatech. Já osobně si myslím, že pití alkoholu z nějakých domácích zdrojů nevidím jako problém a myslím si, že člověk, který pije alkohol, tak se klidně ještě za vegana považovat může, ale co se týká toho tabáku, tak pokud si ho nevypěstujete doma, tak si myslím, že prostě ten člověk, který kouří cigarety, nebo tabákové výrobky z té konvenční produkce, tak prostě vegan není. Když porovnáme to testování alkoholu a tabákových výrobků, tak ty tabákové výrobky se na zvířatech testují v daleko větší míře a je tam používáno i daleko širší množství zvířat. Co se týká těch testů toho alkoholu, to jsem jmenoval ty zvířata, ale v tom tabákovém průmyslu se velice často používají i ptáci, zejména slepice a velké množství koček. Tabákové výrobky nejvíce testuje, jak jsem zmiňoval, firma Philip Morris, která má laboratoře hlavně ve Spojených státech amerických a ve Švédsku a v Belgii. A i když v Belgii údajně, tuším, loni nebo předloni došlo k zákazu testování tabákových výrobků na zvířatech. Nevím, jestli mi to můžete potvrdit nebo ne, jsem to narazil někde na internetu, ale jestli je to tak, tak je to super. Každopádně tuším, že momentálně 6 zemí, které zakázaly testování tabákových výrobků na zvířatech a patří mezi ně i Slovensko. A bohužel Česká republika mezi tyto země nepatří. A naposledy, co jsem zaregistroval, tak v roce 2011 probíhal výzkum vlivu nikotinu na zvířatech. Tuším, že to bylo v Pardubicích.
Takže tolik asi k tomu testování. A myslím si, že pokud nebudeme tlačit na ty firmy, aby netestovali, tak nikdy nedojde k tomu omezení, protože oni se snaží těmi testy dokázat, že ty jejich tabákové výrobky tolik neškodí, jak se uvádí všeobecně. A ještě chci upozornit další věc, že nejenom výrobky, které se kouří, se testují na zvířatech, ale i různé nikotinové náplasti a podobné věci, tak všechny se testují na zvířatech. Takže pokud chcete přestávat kouřit, tak si opravdu dávejte pozor na to, jestli jste vegani, abyste nepoužili věci, které prošly testováním, jako jsou ty nikotinové náplasti a podobně. Dalším důležitým důvodem, proč být straight edge a proč odmítat tabákové výrobky, je zatížení naší planety pěstováním tabáku, protože v letech 2000 až 2010 mělo 10 až 15% podíl na celkovém odlesnění země právě pěstování tabáku. Lesy, které se vykácí pro vznik tabákových plantáží, tak jsou v podstatě už znovu neobnovitelné, protože pěstování tabáku je velice náročné. Tabák je rostlina, která je strašně náročná na živiny z půdy. A potom, co na daném pozemku pěstujete tabáka, tak už tam nevypěstujete skoro nic, protože ta půda je úplně vyčerpaná a zničená. 20% z toho vytěženého dřeva, které se v rámci toho rozšiřování tabákových plantáží vykácí, tak se použije pro sušení a fermentaci toho tabáku. Takže to je obrovská zátěž. A i kdyby se ten tabák nebo tabákové výrobky netestovaly na zvířatech, tak je to podle mě velice pádný argument pro to odmítat kouření a odmítat tabákové výrobky, pokud si je sami nedopěstujeme. Tady k tomu musím říct, že mám několik známých, kteří jsou vážní kuřáci a snažili se pěstovat si tabák doma, aby se vyhli tady těmto problémům. Musím podotknout teda, že úspěšně, ale kvalitní fermentace se jim nepodařila a měli velké zažívací potíže po kouření toho tabáku, který si doma vypěstovali. Nevím, jestli tady je někdo takový, kdo se snažil pěstovat vlastní tabák. Tam někoho vidím. A jak podařilo se mi fermentace, myslím, že to bylo. Tak, výborně. Tady vidíte, že takže tady vidíte, že může člověk být teda i vegan a být i kuřák a neplatit tady těmto firmám. Takže já doufám, že se dostaneme k nějakým podobným informacím. A poprosím vás teda, jestli máte nějaké otázky na mě, co se týká veganství, straight edge a podobně. Můžete? Já mám jednu postřeh a zaujímavý názor. Pro mě, jako někoho, nie je straight edge, to bylo velmi zaujímavé. A myslím si, že je to dôležitejšie vidieť aj takéto myšlienky. Lebo je to proste, je to pozitívne hnutie, to určite. Na druhej strane nie som si úplne istý, alebo teda môj názor je, že neviem, čo je najlepšie, ako keby to tak škatulkovať, že ak niekto je vegánsky, ale fajčí cigarety alebo používa bezpolnú kozmetiku, tak už nie je vegán, ak je to zle. To je taký ten môj prvý postrej, že neviem, či je to úplne dobré. A druhá vec, čo týka tabaku, tak pokiaľ ja mám dobré informácie, tak sú značky, ktoré nie sú testované na zvieratách. A nie je to pod American Tobacco. Ako nechcem robiť reklamu, proste fajčiť je blbosť. Pre kvôli zdraviu, kvôli peniazom je to proste blbosť. Ale že dajú sa komerčne kúpiť netestované tabakové výrobky, pokiaľ je.
Takže slyšeli jste všichni? Tak, všichni slyšeli. Já děkuju tady za tu otázku a za to doplnění. Určitě je to fajn. Při příštích otázkách teda budeme dávat mikrofon. Já bych k tomu chtěl říct tolik, že podle mého názoru není až tak důležité to škatulkování, jak jste tady uvedl, protože sám bych chtěl podotknout to, že být úplně striktní vegán asi ve společnosti není možné, protože všichni máme na svědomí nějaké utrpení zvířat okolo nás, včetně mě, který jsem 25 let vegán, a včetně každého, protože když třeba kupujeme produkty komerčního zemědělství, tak na těch polích, kde se pěstuje třeba obilí, tak zahyne obrovské množství koroptví, bažantů, srnek. Většina z nás jezdí autem nebo jezdíme hromadnou dopravou, kde taky umírá spoustu zvířat, takže být úplný extremista tady v tomto směru jako nejde. Ale na druhou stranu, když platíme za něco, kde víme, že je to testované na zvířatech, tak tam si myslím, že prostě je to v podstatě to, že úmyslně dáváte peníze někomu, kdo to utrpení způsobuje. To znamená, že je to podobné, jak když platíte za ten kus masa. Takže takhle to vnímám já. Tohle to se dá podle mě už přirovnat k úmyslnému ublížení, na rozdíl od toho neúmyslného, když kupujeme něco, co sice způsobilo smrt nějakého tvora, ale neuvědomělé a nezáměrně. Tak. Děkuji za otázku. Já jsem chtěla jenom doplnit, já pracuji na onkologii, tak jsem jenom chtěla podpořit tady ten straight edge, že opravdu rakovina jako je velice vázaná na kouření, takže straight edge, ne straight edge, ale kouření škodí, takže jenom jsem chtěla podpořit tady tu myšlenku. Děkuji. Tak, další otázka tam vzadu. Já jenom teda jsem chtěl říct, že to jsem třeba vůbec netušil o tom testování tabáku na zvířatech, jinak Philip Morris jsou hovada, to jako je milion dalších důvodů, proč nepodporovat, ale chtěl jsem se zeptat, co se týče e-likidu do elektronických cigaret. Četl jsem, že některé složky některého druhu jsou přímo aj živočišného původu a vůbec se mi nepovedlo najít informace o tom, jestli se e-likidy testují, tak jestli s tím nemáte nějaké zkušenosti. V poslední době se právě čím dál tím víc testují tady to elektronické cigarety, protože právě Philip Morris dokonce dělá tady tyto testy, protože se snaží prokázat, že je jejich škodlivost vyšší než škodlivost kouření tabáku. A právě, že hodně tabákové koncerny se teď snaží prokázat, že složky v těchto elektronických cigaretách poškozují zdraví, aby podpořili vlastně jakoby návrat k těm tabákovým výrobkům. Takže narazil jsem na to, že se tady ty testy provádějí, že je dokonce provádějí i ty tabákové koncerny, ale každopádně tam si nejsem jistý, tady by mě holky mohly víc doplnit. Možná, co se týká uvádění tady těchto látek na trh, tak si myslím, že než jsou ty náplně uvedené na trh, tak podle mě musí být schválené a pravděpodobně se testují i v rámci nějakého schvalovacího procesu před uvedením na trh v Evropské unii. Jestli k tomu někdo něco ví, tak prosím, řekněte. Já třeba úplně nepropisuju legislativu, ale myslím si, že některé ty třeba tady to ICP, tak jsem slyšela, že jsou třeba právě pobočky, které mohly pod jiným názvem. No, že nevím třeba, jak to prochází tou legislativou, jak je to moc kontrolovaný. Tam třeba u těch elektronických cigaret bývá problém, že třeba ty příchutě jsou třeba jsou podle norem, které jsou dělané na potraviny, takže jako na přijímání orální cestou, jako prostě na polikání a prochází vlastně na průchod žaludkem. Ale když to potom člověk inhaluje v tom množství, který je povolený vlastně pro to polikání, tak tam vlastně se to vstřebává přes ty plíce mnohem víc, takže tam jsou i problémy třeba tady s tím. Nevím úplně, jako který institut nebo kdo to kontroluje, takže to nevím, ale nevím, jestli na to úplně už jsou teďka dělány nějaké normy.
Myslím si, že to není ještě asi úplně nějak ukotvený teda, jako v legislativě, nevím, nejsem si teď jistá, ale právě jsem slyšela, že třeba takový ty ICQ, ty nový cigarety, co se dávají, takový ty menší cigarety do toho, toho elektronického, jak? Vaporizer. Jo, to jsem spletla ICQ, no, jo, IQOS. Takže že tam za jednou tu část třeba taky stojí Philip Morris, že oni vlastně, aby jako jim neušli ty zákazníci, tak třeba pod jako jiným názvem firemním, nějak, pod nějak, jako, že ten koncern má třeba nějakou pobočku, která se zase řeší tady tohle. Takže zase zatím může se třeba tady ta velká firma. Tak děkuju za doplnění. Ale jako úplně určitě třeba, kdo to kontroluje, nevím. Nějaké další otázky? Tak, tady vpředu. Děkuji. Já bych se chtěla zeptat, vlastně v Evropské unii tak je zákaz kosmetiky na zvířatech testovat. Akorát, že my všichni víme, že to není tak úplně pravda, že se ten zákon dá celkem snadno obejít, že ty firmy nikdo nekontroluje a tak. A to, jestli je testovaná kosmetika, tak my jako vegani jsme se naučili poznávat toho, jestli má certifikát Leaping Bunny. A chci se zeptat, jestli se dá poznat, jaký alkohol nebo potažmo, jaký tabákové výrobky jsou testované na zvířatech a které nejsou. Takže u toho alkoholu, tak nevím o tom, že by jakákoliv firma vyrábějící alkohol sama měla laboratoře a testovala. Alkohol je testovaný zejména na různých univerzitách a ve zdravotnických výzkumných ústavech v rámci lékařství. Opravdu jako firmy vyrábějící alkohol, tak tam se nemusíte bát toho, že byste si koupili třeba tady Božkov a že by firma Božkov svůj rum nebo pseudorum testovala na zvířatech. Takhle to není. Tam si myslím, že ta přímá odpovědnost není tak, jak je u těch tabákových výrobků. A co se týká tabákových výrobků, tak poprosím tamhle pána, jestli on má nějaké informace o tom, protože říkal, že jsou nějaké cigarety, tak jestli uvádí tito výrobci, že netestují ty cigarety na zvířatech, nebo dá se to někdo hledat? Tabakové společnosti nemají taky ten certifikát jako Leaping Bunny, čiže je to tiež možno na dobré slovo, ale vyslovene, hovorím, je jedna tá firma, ktorá deklaruje na svojej internetovej stránke na viacerých miestach, že nikdy netestoval, ani testovať nebude. A čiže je to asi tiež také, jak keď kosmetika tvrdí, že není testovaná, hej? Mm. Takže není nejaký certifikát, ktorý by toto sledoval. Jasne. Je taká otázka. Takže tady v tomto prípade je to taková ako nepřímá zodpovednosť, pretože ať bude kouřiť jakékoliv množství lidí, tak zdravotnické firmy nebo zdravotnické ústavy budou určitě testovat jak alkohol, tak tabák. Takže tím, že přestanete kouřit, tak nezachráníte žádné konkrétní zvířata, tak jak když přestanete jíst maso nebo přestanete kupovat vajíčka nebo mléčné výrobky. Tam se jedná o přímé zachránění nějakých životů, kdežto i když by 50 nebo 70% lidí přestalo kouřit, tak by to ještě pořád nevedlo tyto organizace k tomu, aby přestali testovat. Ale vidím to jako pozitivní, když si budete vybírat, dejme tomu ty cigarety nebo ty výrobky, které jsou od firm, které sami netestují, nemají ty laboratoře. Protože, jak říkám, opravdu největší zlo způsobí právě ty výzkumy firm, které se snaží prokázat, že ty cigarety nejsou tak škodlivé, aby mohli oponovat těm zdravotnickým organizacím a těm tvrzení těch lékařů. Takže tam ty výzkumy jsou opravdu rozsáhlé a drastické a umírají při nich opravdu tisíce zvířat. Takže ještě tady další otázka. Děkuju. Já jsem se chtěla zeptat, jak jsou na tom tvrdé drogy a testování, protože tam je to vlastně ilegální nebo v ilegální sféře, takže jestli je to podobné, jako když to testují právě ty cigarety nebo kosmetické firmy, nebo jestli je to něco úplně jiného? Tak u těch tvrdých drog, tam je to jasné, tam tvrdé, no, účinky tvrdých drog zase zdravotnické ústavy testují.
Také si myslím, že tím, že se sníží konzumace této určité skupiny tvrdých drog, tak to neznamená to, že bychom nějakým způsobem zamezili tomu konkrétnímu testování, protože ty kapacity lékařské, které se snaží tady na tomto jako vydělávat, dostávají na to granty a podobně, tak to dělají v rámci těch lidí, kteří si tím sami dobrovolně poškozují. A je to bohužel podle mě hloupé, protože každý si sám za sebe zodpovídá sám. Ale myslím si, že tím, že když přestanete, kdo bere tvrdé drogy, tak tím, když přestane brát tvrdé drogy, tak nedocílíte vůbec ničeho, že byste pomohli zvířatům maximálně. Tak jakože, jestli někdo bere tvrdé drogy a chce pomoct zvířatům, tak ty peníze, které dáváte do těch tvrdých drog, tak radši dejte do toho hnutí za zvířecí práva. Ale jinak jako tím, že vynecháte konzumaci tvrdých drog, tak zase přímému testování na zvířata určitě nezabráníte. Já mám takový dotaz, některé tabakové společnosti, třeba jako Philip Morris, tak oni investovali teďka nedávno obrovské částky do konopných společností, vlastně co pěstují konopy pro rekreační účely a samozřejmě kvůli tomuto, tak tam nesmí nějaké ty látky jako překračovat určitou hladinu. Ano, to se testuje laboratorně, ty výšky ty hladin, ale by mě zajímalo, jestli kromě těch tabakových výrobků, jestli testují ty konopné výrobky právě na těch zvířatech, jestli to taky prochází nějakými těmi zvířecími testy. Tak přiznám se, že jsem tady tuto informaci vůbec i nezaregistroval. Jen tak pro zajímavost, kanadská společnost Kronos Group, tak oni, Philip Morris, tak je teďka těsně pod poloviční vlastníkem. Mm. Tady můžu doplnit akorát to, že v současné době v Kanadě je testování tabákových výrobků na zvířatech zakázané. Kanada je jednou z těch zemí, spolu se Slovenskem a tuším, že z Belgii, no je to tuším 6 států. Co se týká testování konopí, tak konopí se samozřejmě testuje na zvířatech, ale já pochybuju, že by někdy v České republice byla nějaká velká obliba kupovaného konopí, protože tady si myslím, že si ho lidi tradičně dopěstují sami. I když jako já jsem straight edge a tady s tímto jako mám zkušenosti pouze nějakých 28 let vzdálené, ale myslím si, že v České republice se asi nikdy konopí ve velkém kupovat nebude na kouření. Tak tam vzadu je nějaký dotaz? Jo, ještě jedna taková otázka. Jak jste říkal, že třeba na Slovensku už je to testování tabáku na zvířatech zakázané a u nás ještě ne. Blíží se to nějak k tomu, aby to bylo zakázané u nás? Případně dá se na někoho tlačit? No, já osobně si myslím, že by možná stálo za to udělat tady na toto téma petici v České republice, protože těch států přibývá v Evropě a byli bychom vlastně sedmým státem ve světě, který by to zakázal, pokud by se to povedlo. Takže myslím, že je to dobrá inspirace pro nás něco takového iniciovat. Protože ta vůle tady je, a když se zakázalo testování tabákových výrobků v Belgii a zakázalo se na Slovensku, tak si myslím, že i v České republice by jsme tady toho mohli dosáhnout. Ale bohužel mám pocit, že zrovna Česká republika provádí ty testy tabákový výrobku nebo účinku nikotinu na zvířata poměrně pravidelně. A na Slovensku jsem se nesetkal s tím, že by tam něco takového bylo jako zavedeného, ale tady v Pardubicích proběhlo už několik těch výzkumů, takže si myslím, že ta lobby by se tomu taky nějakým způsobem bránila, ale určitě je to dobrý nápad tlačit nějakým způsobem na tu českou legislativu tady v tomto směru. Tak, ještě nějaká otázka? Tetovací barvy. Dobrá otázka. Přímo do mého oboru. Co se týká tetovacích barev, tak v současné době je na trhu opravdu velké množství tetovacích barev, které nejsou testované na zvířatech. A
Dokonce bych tvrdil, že i většina barev, které nemají veganský certifikát, což si myslím, že v současné době je tak polovina, tak většinou nejsou testované na zvířatech sami o sobě. Ten veganský certifikát nemají pouze proto, že to stojí nějaké peníze, ale některé barvy mohou obsahovat glycerin živočišného původu. Takže na to si člověk musí dávat pozor, ale většina firem na českém trhu má barvy veganské. Tuším, že kromě firmy Millennium Mums, tak všechny tetovací barvy, se kterými jsem se setkal, tak byly veganské a většina z nich měla i certifikáty. Co se týká nejpřísnější certifikace, jak co se týká ekologie, tak co se týká veganství, tak měly barvy Classic Color System z Austrálie a ty bohužel momentálně nejsou na českém trhu, a jinak barvy Eternal, Intense, tak jsou veganské, World Famous Ink jsou veganské i s certifikátem, takže dneska není problém, co se týká veganských tetovacích barev. Tak, ještě někdo? Takže, jestli už nemáte žádné další otázky, tak já vám asi poděkuju za pozornost. A omlouvám se teda, že přednáška byla trošku kratší, než jsem plánoval, ale malinko jsem to všechno zrychlil, jak jsem se rozmluvil, protože jsem přestal dívat do toho svého konceptu a tři témata jsem sloučil do jednoho. Takže děkuju a někdy na viděnou.